Ahoj, ahoj, já vás zdravím u našeho pokračování z mých kryptonávodů a kryptohraní. Dneska vám představím další možnost, jak těžit kryptoměny. Je to trošku jinak fungující než MinerGate, který jsem doteďka používal pouze MinerGate a propagoval v uvozovkách v mých videích. Dneska se koukneme na program, který se jmenuje WinMiner a já jsem ho teďka zkoušel nějakou dobu a jsem s ním teda docela spokojený. Zdá se mi, že je to docela výhodný, je to trošku jiný způsob těžení než v případě MinerGateu, takže se to dá a nedá srovnávat, k tomu si řekneme víc. A můžete si všimnout, že já jsem tady na jejich stránce, popisek vám dám, teda do popisku vám dám jejich link, je to prostě winminer.com, kde tady máte nějakou základní nabídku, můžete si tady pustit, jak to funguje, nebo co to dělá, jsou tady nějaký okecávačky, to byl můj Facebook, nebo co to bylo, takže si tady můžete přečíst nějaký věci, jak to funguje, does making over o $200 za měsíc, bla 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 bla. Jakou mají vizi. Tady to rovnou můžete stáhnout. Minimální požadavky Windows 7 a vyšší, i3 a vyšší procesor a grafika s dvěma a více giga pamětí. Nejčastější otázky, tady máte nějaký kontaktní formulář, v podstatě nezajímavé věci. Můžete se tady zaregistrovat úplně standardně, create account, jak vidíte, já už tady mám svoje přihlašování uložené, takže se tady připojím. Připojí se vám to na základní obrazovku, což jsou statistiky, což je naprosto superový. Já nevím, jestli vám spíš nejdřív neřeknu, jak funguje ten program, ale nejdřív si můžeme vysvětlit tohleto, když už jsme tady. Takže v záložce statistiky, když pak těžíte teda, což si ukážeme potom, jak se těží, tak máte statistiky, kolik jste v jednotlivý dny natěžili prostě peněz do vaší peněženky. Ještě úplně na začátek řeknu, že hlavní rozdíl mezi MinerGatem a WinMinerem je ten, že v MinerGateu těžíte, vyberete si měnu, kterou těžíte a tu prostě těžíte. Takže kdo se koukal na moje staré videa, pokud ne, tak je doporučuju, koukněte se na ně, abyste viděli, o čem mluvím. Na MinerGateu já jsem těžil Monero a Phantom Coin a vlastně výsledkem toho vašeho těžení je, že natěžíte Monero a Phantom Coin. Můžete si je prostě poslat, jste vlastníkem Monero a Phantom Coin. Většina ostatních těžebních programů, které jsou takový běžně používaný nejčastěji, jako je třeba NiceHash, ke kterému se taky dostanu třeba v příštím díle, tak stejně tak WinMiner funguje tak, že těžíte různé měny, které jsou zrovna výhodné, a převádí vám to vlastně buď na bitcoiny, což dělá NiceHash, takže si můžete poslat jenom bitcoiny. A nebo, jako na WinMineru, který si dneska ukazujem, vám to přenáší rovnou na dolary. Takže vám vlastně tu měnu rovnou prodává s aktuálním kurzem. Takže je to opravdu spíš na výdělek, jo, možnost jak si vydělat, než jak investovat. Jo? Já bych řekl, že MinerGate je prostě vhodnější pro ty, kteří chtějí natěžit si nějakou kryptoměnu a tu pak vlastnit. A nějak ji prostě s ní obchodovat a další věci. Ale dej jim o tu měnu. Když to WinMiner a NiceHash jsou spíš na výdělek. Takže vy si tady právě můžete kouknout, že já jsem začal těžit přesně 1. ledna, proto jsem taky začal, abych to měl pěkně od začátku nového roku. Takže teďka dneska je 13. ledna, takže a samozřejmě je nějakých 13 hodin 26 minut, takže je půlka dne, řekněme, a ono se to ještě trošku zpětně jakoby dopočítává, takže to není úplně real, jako real time, takže dnešek, řekněme, nemusíme moc počítat zatím.
Ale tady vidíte, kolik jsem v jednotlivý dny já natěžil dolarů. Tady si můžete rozkliknout jednotlivý počítače, který tam těžej. Takže já si dám třeba Fundel, což je můj stolní počítač. A můžete vidět, kolik jsem na tom stolním počítači za ty jednotlivý dny vydělal. Nejvíc jsem tady viděl třeba půl dolaru, jo, 3,6 dolarů, řekněme, s jedním počítačem. Řekněme, jedna grafika, procesor. Takže tady jsou přímo vidět ty výdělky. Škoda, chybí mi tady jedno okýnko, které by mi ukazovalo, kolik jsem s tímhle počítačem konkrétním, který si tady vyberu, vydělal za celou tu dobu, kterou si tady vyberu. Takže vy tady vidíte ty jednotlivý dny, ale nikdy nevidíte součet. Vy si tady taky můžete hejbat posuvníčkama, jo, kolik jakoby dnů chcete vidět, jak moc přesně. A proto bych tady chtěl ještě jednu hodnotu, která by sčítala ten můj vybraný čas nebo tu dobu, kterou jste prostě vybral, aby mi říkali, jo, chci se kouknout, kolik jsem vidíš za 10 dní, nastavím si tady prostě, je 13., tak si to nastavím od 3. takhle, jo, a chtěl bych vědět, že jsem vytěžil prostě, já nevím, 30 dolarů, 10, 20, je mi to prostě jedno, potřebuji to. Jenom by mě to zajímalo. Takže to je jediné, co mi tady chybí. Můžete si tady samozřejmě pak dávat, já těžím jakoby týden, tak si tady můžete dát týden, ale stejně vám tady chybí, nebo mě tady chybí furt ta hodnota, která mi píše, jako tady u toho profitu by třeba mohla být někde prostě v okýnko, kolik za ten týden jsem teda vydělal s tímhletím počítačem. Pak když dám tady třeba Verča PC, to je mý přítelkyně počítač, tak vidíte, že tady 10. já si to teda zase roztáhnu na celou tu, aha, takhle, tak takhle. Vidíte, že 10. vytěžila za 2,4 dolarů, jo, takže prostě si tady můžete taky překlikávat. Mám tady třeba i můj notebook, který má jenom procesor. Vidíte, že toho prostě natěží hodně málo, ale něco taky prostě natěžil. Celkem, tohle je nějaký desktop, to vůbec nevím, kde je, to se podle mě někdo omylem přihlásil, jakoby přihlašujete se jenom e-mailem, nepotřebujete heslo, když chcete jenom těžit. A to bylo někdy snad první den nebo nějak tak a prostě se mi tam někdo přihlásil, někdo mi tam natěžil takhle 0,01 dolarů, to vůbec nevím, kdo je. Tak. Takže to máme tyhle ty statistiky. Pak tady máte live, který je taky docela zajímavý. Je to oproti Miner-Gateu velice pěkně udělaný. Tady máte ty jednotlivý počítače, který tam máte. A tady můžete vidět, to je můj počítač, můj notebook, který teďka taky běží, co to tam skáče, jo, něco to píše. Jo, takže můj notebook taky těží, Jana PC běží, to je rodičů, a Verča PC taky zrovna běží. A můžete se kouknout tady, kolik vám to vydělává ten počítač aktuálně prostě za den, jo. Takže můj počítač teďka Fundel vydělává 5,27 dolarů za den. Viděli jste, že reálně za ten den on tolik prostě nevydělá, jo. Jsou tam zase nějaký poplatky, jo, takže on nejvíc vydělal 3,5 dolarů, 3,6, jo. Ale samozřejmě čím větší máte tohle číslo, tak je to stejně lepší. Reálná hodnota je pak prostě o kousek menší. Myslím, že Winminer má 3% daň, jakoby, nebo to fee, ten poplatek, tak. Ale pak samozřejmě ještě platíte, když používáte někoho software, čemu se dostaneme za chvíli, tak zase platíte jemu, takže ty výdělky jsou pak reálně trošku menší. Ale právě ty statistiky vám prostě opravdu ukážou, kolik jste za ten den vydělali, což je úplně super. Prostě ne jak na Miner-Gateu, že to počítáte jak pitomci, jo. A říkáte si, jo, tak jsem dělal tohle monera, teď tohle monero mělo tuhle, tenhle ten prostě moment mělo takovouhle cenu a nějak to řešíte. Tohle vám tady prostě přesně ukáže statistiku a vidíte to. Takže se tady můžete kouknout na ty vaše různé počítače, můžete teoreticky i vypnout, můžete dokonce i restartovat, můžete jim smazat benchmarky, což znamená, že co k čemu se dostane, můžete jim prostě smazat benchmarky, pak vám řeknu, co to je. Pak je tady withdraw history, to nepotřebujeme, a pak je tady withdraw. Když chcete vybrat své peníze, vidíte, že já mám teda od toho prvního, řekněme za 12 i 13, takže za 12 dní, 13 dní, je půlka dne teprve, tak jsem natěžil těma čtyřma počítačema, který samozřejmě najedou 24 hodin denně. Ten můj teda jezdí docela, ne úplně 24 hodin denně, protože na něm pracuju, takže tím mu ubírám výkon, plus tady spím u něj, takže když spím, tak ho vypínám, takže nejede prostě 24 hodin denně. Někdy spím u přítelkyně, takže někdy jede přes noc, ale většinou tam nespím 2 dny za sebou, takže aspoň vždycky jednu
Jakoby každý den aspoň část nejede. Prostě málo kdy se stane, že opravdu celý den, jakož to tady je počítaný na hodiny, v jednom dnu, tak většinou nejede opravdu celých 24 hodin. Takže jsem natěžil od toho prvního 53 dolarů. A můžete si všimnout, že je tady výborně, jakoby výborný na tom Winmineru je to, že to můžete si poslat ty peníze různýma způsobama. Pokud chcete vlastnit nějakou měnu, tak vy si to můžete poslat. Můžete si to poslat buď na Bitcoin Cash, tady zadáte klasicky vaši adresu, kolik chcete, buď v dolarech nebo přímo v tom Bitcoin Cashi. Máte tady Ethereum, který možná budu využívat já momentálně na přesun těch peněz, nebo Litecoin, který ještě možná pravděpodobně budu používat. Je tady i Bitcoin, který má teďka obrovský poplatky, takže o něho moc nedoporučujou. Amazon, můžete si na Amazonu koupit, ale jenom na americký, v Americe asi nevím. Fakt jsem to nestudoval, jak to je na Amazonu, jestli vám to jako proplatí, když si koupíte na Amazonu v Americe nějaký věci a pošlou vám to sem, nebo jestli to může udělat jenom občan jako v Americe, v USA teda. Takže to nevím. Každopádně můžete si to poslat na PayPal, kde jsou sice docela velký poplatky. Já teď přesně nevím, kolik to je, mohli bychom se na to někdy podívat. Já jsem to zkoušel, moc se to nevyplatí na ten PayPal. Nebo na iTunes, kde je i Velká Británie, což nevím, jestli by to třeba už nešlo poslat do České republiky trošku líp. A pak je tady ještě Other, což nevím, co je. Asi je možnost jim napsat, jestli není i nějaká jiná možnost poslání peněz vlastně z toho vašeho účtu na ten další. Je možný, že když tam napíšete, že to chcete poslat na Monero, že vám to na to Monero pošlou, pokud mají nějakou Monero peněženku a vlastně nějaký Monero. Nevím. Nikdy jsem to neskoušel. K posílání peněz se dostaneme asi v příštím díle. Asi budu posílat Litecoin, protože se nejvíc vyplatí a pak si ho můžete za strašně malý peníze vlastně jakoby předělat na jakoukoliv jinou měnu, když teda toužíte po jiný měně, což já teda možná trošku toužím, ale to teď není důležitý. Takže. Tím jsme si prošli tu stránku tady toho Winmineru. Já ani nevím, jestli to tady odsud někde stáhnout. Service status. Všechno jako v pohodě, no, to je jako pěkný. Asi tady na té stránce to nejde stáhnout. Nevím, co v settings. Two factor, jo, to on teď vyplý. Zatím. Asi to tady odsud nejde stáhnout. Každopádně viděli jste na té stránce, a když dám také winminer.com, tak tady dole se to teda dá stáhnout. No, no i tady nahoře se to dá rovnou stáhnout. Klasicky to nainstalujete. Automaticky se vás to zeptá, jestli chcete, aby se přidala výjimka do vašeho antiviru, respektive do antiviru Windowsu, aby tu složku s tím Winminerem on neprohledával, protože pak on tam samozřejmě najde vir, protože v dnešní době je dost častý, že se pohybují po internetu programy, který se nainstalují ve vašem počítači a těžejí na vašem počítači, berou výkon vašemu počítači a samozřejmě to jde do peněženky někomu jinému. Takže to mají v dnešní době za úkol antiviry hledat, tyhle ty minery. A jelikož tohle se jmenuje Winminer, tak on to hnedka vidí, že je to vir a prostě vám ho zablokuje. Takže on tam má automaticky už danou výjimku, kterou vy potvrdíte, aby vám to teda ten antivir nenašel. A normálně nainstalujete. Zapnete, objeví se vám takováhle nějaká ploška, akorát se vám ukáže vyplá. A vy si na začátek můžete vlíct do nastavení, kde si v General záložce můžete nastavit vlastně název té vaší machine, toho vašeho počítače. Já se tady takhle Winminer, já když tady dám takhle ten, no třeba tohle, tak to je právě ten název té mašiny, která se vám pak tady ukazuje. Jo? Takže vidíte, že já tady mám Fundel a mám tady Fundel. Můžete si dát, v jaký to chcete ukázat měně, což nevím, jestli se změní i na té stránce, možná, že jo. Každopádně mám to v dolarech. Pak tady je. Můžete si tady nastavit nějaké základní věci, jestli chcete ta aplikace, aby se vám zapla při startu Windowsu, jestli chcete, aby se vám stahovaly beta verze této aplikace, jinak automaticky se aktualizuje ta aplikace.
Enable debug log asi úplně nutně nepotřebuju. V další záložce si vybíráte mod. Jestli chcete automaticky, aby se zapínalo těžení, když nepoužíváte ten počítač, nebo jestli je to jako na farm, což jsou počítače, které prostě na nic jiného nepoužíváte, jenom na farmení, tak dáte always on a prostě to jede, anebo manuální, kterou mám já, a dáváte, že aby se startl vlastně to těžení při startu té aplikace, což jste zaškrtávali už tady, že když naběhnete počítač, tak se vám automaticky pustí těžení. Automatický reboot, pokud je potřeba počítač, to asi si odškrtnu. Ono se to mění ty nastavenicky při té aktualizaci, takže na to chce koukat. A Prevent Computer from Sleeping, to je taky nový v této verzi, to tady taky dřív nebylo, že se vám neuspává počítač, což je docela super, ale já to mám stejně nastavený ve Windowsech. Tak. A teďka se dostáváme na stránku, kde vy si můžete, nebo na záložku, kde vy si můžete vybrat. Pokud budete chtít těžit nějakou vaší oblíbenou měnu, přestože stejně z toho budete mít pak dolary, jak jsem vysvětloval, tak můžete. Můžete si tady také ručně zaškrtávat, prostě který ty měny chcete, aby vám to těžilo. Jo? Já mám zaplý všechny měny, aby to těžilo, protože stejně z toho jsou dolary a on z těch všech měn vybere vlastně tu pro vás nejvýhodnější, jednoduše, která vám bude vydělávat nejvíc peněz. Takže mám zaškrtlý All Coins Recommended. Ještě se k tomu budu vracet, proč si taky můžete odškrtnout některé měny. Pak je tady ještě kritérium pro to, aby on přepl na tu jinou měnu. Automaticky je tady, pokud je tam nějaká jiná měna výhodnější o víc jak 10%, tak ji na ní přepne. Pokud je to míň jak 10%, takže 9 třeba, tak na tu výhodnější měnu nepřepne. Jo, takže já jsem si to dal do Custom for all coins, už se mi vyply větráky na grafice, jak netěžím, a dal jsem si to na 5%, aby prostě, když ta jiná měna, než kterou zrovna těžím, bude o 5% výhodnější, tak aby už se mi to přeplo. Já mám počítač rychlej, neseká se mi to během toho přepínání mezi těma měnama, takže jsem si řekl, že to dám jenom na 5 a prostě to tak mám a funguje to celkem dobře. Pak tady je čtvrtá záložka, kde si můžete vybrat, pomocí jakýho softwaru vy chcete těžit. Můžete si zjistit, který z těchto různých softwarů má třeba nejmenší poplatky. Jo, každý ten vydavatel nebo programátor nebo ta skupina, který vydávají nebo prostě vlastně ten software, tak vy jim posíláte nějaký procento z toho, co vy těžíte. Takže pro vás ztráta, určitá prostě jakoby daň. Takže vy teoreticky si můžete zjistit, který mají nejmenší poplatky a ty třeba používat. Ale já si myslím, že se vám to nevyplatí zjišťovat, protože stejně pro vás důležitý to, která ta měna používá daný ten software vůbec, přes který to jde těžit, přes který software. A podle té ceny té měny a té výhodnosti těžení určujete tu cenu. Jo, ale kdybyste třeba se mohli rozhodnout mezi, já nevím, těžením Monera s tímhle nebo s tímhle, tak teoreticky si můžete odškrtnout z toho ten, který má třeba větší poplatek, pokud vám to v obou softwarech těží úplně stejně rychle. Jo, pokud vám to, mě to třeba v obou softwarech jede 900, jo, tak já bych si mohl teoreticky jeden z těch softwarů prostě vypnout. A řekl bych si, jo, tak tenhle ten software, který jsem si nechal za play, jim posílá menší daň, jo, takže by se mi to pak víc vyplatilo. Pak je další důležitá věc, co můžete tady udělat, proč to odškrtnout, je to, když zjistíte, že při těžení určité měny za určitýho toho programu se vám seká počítač, nebo vám padá ovladač, nebo se vám restartuje počítač. Jo, prostě hází to nějakou chybu nebo něco podobného. Vy si řeknete, jo, těžil jsem přes SG Miner Diamond, plácnu, a padalo mi to. Tak si ho tady prostě odškrtnete a on ho přestane používat. Jo, a tím pádem vy časem si můžete z toho vyškrtat vlastně všechny softwary a všechny měny,
Jo, to platí to samé u tohodle. Můžete si z toho vyškrtat měny i softwary, který prostě s vaším počítačem si nerozumějí, s grafickou kartou se hádají, netěží to správně, i když je to výhodný, tak prostě se vám to nehodí, nelíbí, tak to můžete vypnout, což je úplně super. Další záložka, benchmark. Vy, když to poprvé zapnete, tak vám doporučuji projet všechny ty měny, což on si udělá sám, pokud je tady nevypnete, nebo ty softwary nevypnete, tak on vám projede všechny ty coiny a všechny ty minery, aby zjistil, co je pro váš počítač nejvýhodnější, prostě ho otestuje, jak je rychlej. Já se tady chci ještě kouknout, co to je tohle. Custom the benchmark process by settings the hash rate of your entire system per algo. No new benchmark cycles will take place. Important. Make sure you enter the total hash rate per rig. Aha, to je nějaký speciální. Jo, vy tady můžete dát vaše. Jo, jasný, že můžete importnout ty, jakoby vaše výsledky z toho počítače. Takže vy tady zaškrtnete, jestli chcete rychlý, což je recommended, jako doporučený. A nebo full benchmark. Já používám ten Express, nemám nějaký nestandardní počítač, ono to snad bere i nějaký hodnoty, jakože si řekne, jo, tuhle tu grafiku jsem prostě testoval na nějakým jiným počítači před hodinou a měla nějaký takovýhle výsledky, tak on je prostě procentuálně veme. Pokud nemáte nějakou nestandardní grafiku úplně, což teda v uvozovkách já docela mám, protože mám tam ten flashlight BIOS, tak nevím, jestli bych si to neměl hodit do toho full, možná si to do toho hodím, aby mi to prostě udělalo plnej test. Minminer will start testing coin after coin until the most profitable coin is found. No jasně, prostě to, ale každý 24 hodin to testuje, což je jakoby ztráta, no. Tohle to prostě netestuje, každý 24 hodin a bere to nějaký z těch třeba, který to testujou, jako od těch lidí. Pak je tady job decision, to nevím přesně co je, každopádně to je asi to, co mi to teďka těžilo, nebo to, co je momentálně nejvýhodnější těžit. A pak tady jsou právě posílání peněz, takže můžete i odsud si posílat ty peníze. Tak já to teda uložím. Tenhle tím tlačítkem se to zapíná. Tady vidíte něco o vašem počítači. Můžete si tady zaškrtnout zvlášť procesor a grafiku, takže můžete, když třeba budete chtít renderovat nebo něco dělat na procesoru, tak to také vypnete. A grafika vám poběží dál a můžete to samozřejmě prohodit. Já to teďka zapnu. Doufám, že se mi to nebude sekat, jelikož jo, ono to teď, já, jak jsem tam dal ten benchmark, tak ono to teď bude, já to radši vypnu. Ono to teď bude testovat právě všechny ty, já to teda zkusím dát takhle, jestli to nezačne těžit. Jo, vypadá to, že jo. Těžení nám nevadí, ale ten benchmark právě, jak jsem o tom mluvil, že některé ty coiny a ty programy prostě vám zasekají ten počítač. Je z toho potřeba pak vyfiltrovat nějaký, který vám prostě ten počítač neseká, můžete na tom pracovat. Což konkrétně teďka právě tenhle ten Claymore té verze 9.7, které já jsem používal u MinerGateu, tak ten mi prostě neseká počítač, těží to 900 prostě, vydělává to skoro stovku za den s procesorem nebo s procesorem přes, jo, a ten používá taky a těží to ETN. Takže teďka vidíte, že to tady jede, procesor se zatím nerozjel, nevím proč. Tohle to se mi občas stává, že prostě tam neukazuje žádný číslo, očividně to netěží. Občas pomáhá to takhle jako vypnout a zapnout. No, to tady hodí refreshing. A zase to zapnu. Každopádně já jsem stejně našel tenhleto ETN, který ku podivu upřednostňuje ten Winminer. A těžím ho velice, velice často. Protože vidíte, že prostě mi ho vybírá automaticky. A je to teda Electronium měna, která takhle vypadá za její celou historii, která není až tak moc stará, protože existuje pouze 2 měsíce, jak si můžete všimnout, jo, od nového, jak se to jmenuje, listopad, od nového, od 2. listopadu. Takže vidíte, že neexistuje moc dlouho. Má malou hodnotu, ale prostě se vyplatí těžit. Takže já ji teďka těžím a jelikož se vám to na tom Winmineru hází do těch dolarů, tak není důležitý, jakou měnu těžíte. Vám je to úplně jedno, pokud vám ten počítač s tím funguje a hází vám to do dolarů. Takže je prostě jedno, jestli těžíte Bitcoin,
nebo něco jiného úplně neznámého. Vám je to prostě jedno, vy z toho potřebujete ty peníze do toho balancu a to je jediné, co vás zajímá. Takže to, že těžíte nějakou měnu, kterou vůbec neznáte, vás prostě vůbec nemusí trápit a může vám to být úplně jedno. Takže tak, můžete si všimnout ještě, že tady vám to ukazuje tu balance. Vy když se, samozřejmě musíte se tady zaregistrovat a pak když se přihlašujete do, tak se buď můžete přihlásit jenom e-mailem, a nevidíte právě tenhle tu balance, kolik máte a nějaký ještě možná další hodnoty. A když se tam přihlásíte i s heslem, tak právě vidíte i ten balance tady a můžete s tím krásně hejbat. Jinak tady se ještě teďka můžeme kouknout. Když já jsem tady na té stránce a vypnu tady třeba těžení procesorů, tak vidíte, že on se mi tady vypne taky. Hele, udělal refreshing, idle, opravdu se tady v tom programu vypne. Takže vy z jakýkoliv místa, z jakýkoliv počítače, když se přihlásíte na tu jejich stránku, tak prostě a jednoduše můžete vypínat a zapínat ty zařízení. Jo, takže já právě třeba, když mi přítelkyně psala, že dělá něco na počítači a říkala, hele, mě se to seká prostě, tak já jsem se koukl a viděl jsem, hele, tobě to těží prostě nějakou měnu, kterou já neznám, jo, tak ji prostě vypni, jo, do toho settings, data i coins, jo, specific a vyberete si tu měnu, kterou vám to prostě netěží, nebo těží špatně, seká se vám počítač, nebo si zjistíte přes jaký ten software to těží a prostě ho vypnete, jo, a ono vám to najde ten další, který je výhodnější a začne vám to těžit ten. Dobrý, jenže vidíte, že se to změnilo v ty koruny, jak jsem to tady nastavil, což já si to tady zase přenastavím na zpátek, protože mi ty dolary trošku víc vyhovujou. US dolar. Tak. Ono se to tady za chvíli asi celý předělá, uvidíme. Dobrý, já vám děkuju za zhlédnutí. Doufám, že se vám líbilo. Tady to hodilo do dolaru a tady to ještě v korunách. Doufám, že se vám to video líbilo. Doufám, že to pomůže některým lidem fungovat s WinMinerem. Já budu rád za jakoukoliv vaší podporu, jak co se týče lajků, komentářů, odběrů i sdílení. Stejně tak budu rád, pokud mě podpoříte na mojí peněženku, kde vám do popisku dám vlastně moje účty na Litecoin, Monero, Bitcoin a Ethereum, kde mě můžete podpořit s vaší naměřenou měnou. Takže za to budu moc rád. No a já se na vás u dalšího dílu budu těšit a příště se koukneme buď na posílání peněz do mé peněženky, anebo na ten ISO, že bychom se mohli kouknout. Ale to je hodně podobný tomu WinMineru. Dobrý, mějte se krásně, já se na vás budu těšit a mějte se fanfárově a těšte. Ahoj.